Měla výšku 6 až 8 metrů a šířku 1,80 m. Toto opevnění ale pravděpodobně poškodil požár roku 1509, tedy v době, kdy už město vlastní páni z Boskovic. No a právě v době Ladislava Černohorského z Boskovic tak dochází k tomu, že to opevnění je celkově přestavěno, zůstává tedy ta vyšší vnitřní hradba, ale je přistavěna ještě vnější, menší parkánová hradba a do ní jsou také umístěny bašty. To celé opevnění potom vypadá vlastně takhle. Tady můžete vidět tu vyšší hradbu, to je ta, která je tedy starší, ještě z té doby Lucemburků. Mezi ní je potom prostor parkánu, kde se vlastně krytě mohli přesouvat ti obránci. No a pak je tam ta samotná parkánová hradba, která měří něco přes 2 metry. V ní jsou potom umístěny střílny, ty tam mám taky nafocené, budete vidět, jak vlastně vypadaly. Před tou parkánovou hradbou pak byl ještě zemní násep a další příkopy, pravděpodobně i vodní. Nejlépe se nám ta hradba zachovala na ulici Komenského, je to prostor za základní školou tady na ČSA. Tady vlastně můžete vidět i ten samotný zemní násep před tou parkánovou hradbou. Tady je jedna z těch dochovaných bašt a za ní, tady trošku hůř vidět, je tam docela zaskládaná taky právě ta vyšší hradba z té starší doby. Něco lépe je to pak vidět právě tady, je to stále ten stejný prostor, tady je ta nižší parkánová hradba a tady vzadu je právě ta vyšší hradba starší. No a to, v jakém stavu se to tam dochovalo, tak můžete vidět lépe na této fotografii, kdy tady ještě stále zůstává ten zachovaný zemní val. A tady můžete vidět, že to postupně ta sněhová vrstva snižuje dolů, tam už je ten val odkopaný. A je to tak například i právě tady v prostoru, kde jsou dneska ty garáže. Tady už je pak ta samotná parkánová hradba, kde jsou umístěné ty střílny. Můžete tedy vidět, že i ten prostor parkánu už dneska není v původní výšce, jelikož je hloupost, aby ti lidé tedy byli až takto malí. No a pak ta samotná střílna vypadala nějak takto. Není to teda přímo v této hradbě, bohužel tato parkánová hradba, je to ta vedle Cihlářovy ulice, tak tam jsou ty střílny zaslepené. Tato je u parkoviště u Bily. No a do té střílny se pak mohli ti obránci střílet například z luku, případně i z nějakých hradebnic, ty tam potom mám také vyfocené, teda tam mám konkrétně použitý cizí obrázek, ale abyste si dokázali představit, jak ty obranné nástroje vlastně vypadaly. Tady by pak byl ještě takový dřevěný kolík, o který se ta hradebnice zahákla. Tady už jsou potom ty samotné bašty. Nám se teda konkrétně dochovaly 3. Původně těch bašt opevnění mělo pravděpodobně ale 11. No a nacházely se v úsecích na severu, na východě a na jihu, pardon, na západě. Na východě naopak pravděpodobně nebyly, jelikož je tam poměrně strmý spád. Je to vlastně ulice piaristická, kde ten spád se dodnes prakticky dochoval. Takže tam můžete vidět, že by ty bašty nebyly zase tak nutné k té obraně, už tak by to pro útočníka bylo složité se tam dostat. Nicméně ty bašty nejsou dochované v původní výšce ani v podobě. Ta u Bily je omítnutá, ale nemá původní výšku, pravděpodobně původně ty bašty byly až 3patrové a stejně tak je do ní proražen z boku vstup, který tam samozřejmě nebyla a byl by z prostoru toho parkánu. Stejně také novodobější přestavbou pozměněná i bašta na ulici Gorazdově, ta teda byla válcová a nacházela se tak v rohu toho samotného opevnění a tam byla právě dotvořena tady tato novodobější přístavba. V takové nejsurovější podobě je pak dochovaná bašta na té ulici Komenského, tam je ale zase trošku přestavěna na takový zahradní altánek. Na ní se ale pak dochovaly naopak ty střílny, na rozdíl od těch 2, které jsem zmiňoval před chvílí. Ty bašty pak pravděpodobně byly umístěny tak, že tam byly celkem 3 válcové, tedy podobné té bašty na Gorazdově, ve 3 rozích opevnění a doplňovalo je 8 tady těchto podkovitých bašt.
Přesuňme se ale také k tomu, čím se vlastně do toho samotného města vstupovalo, a to byly městské brány. V té úplně nejstarší fázi, když se vystavěly hradby za Lucemburku, tak ty brány byly pravděpodobně 3. Byla to brána dolní, která stála tady na ulici Československé armády, přibližně v těchto místech. Tady tato stěna tohoto domu je vlastně tou vyšší hradební zdí. Pak byla brána horní, ta stála na Cihlářově, opět tady můžete vidět tu vyšší hradební zeď, pak navazovala ta samotná brána. No a poslední původní bránou pak byla Fortna, ta byla na Vránského, přibližně znovu v těchto místech, bohužel ani z jedna z těch brán se nám nedochovala. Ten poslední, tak to je opět parkoviště u Bily, je to vlastně vedle jedné z těch bašt. Tam se nacházela poslední 4. městská brána, ta byla proražena pravděpodobně v době, kdy se to opevnění přestavovalo za Ladislava z Boskovic. Těm samotným branám, tak oni měli vlastně takovou funkci obranou a ochranou. Na noc se teda zavírali, byl tam nějaký strážný, také se tam vybíralo mýto. No a na věžích pak byli hlásní, kteří hlásili buď nějaký nebezpečí zvenčí, případně mohli hlásit například i požár ve městě. Například tím, že by na stranu, ve které části města je požár, tak by vyvěsili nějaký praporek nebo v noci rozsvítili lucernu. Tady jsou teda 3 dochované brány, nebo konkrétně v podobě poličky zrekonstruované podoby. Ani jedna z těch brán samozřejmě není v Moravské Třebové, ale máme tam pro takovou ilustraci, kdy ta první, tak to je zelená brána v Pardubicích, tak to nějak mohla vypadat ta dolní brána, která byla právě tady na ulici Československé armády. Potom, jako to předbrání, tak takhle zrovna mohla vypadat naopak ta horní brána na ulici Cihlářově. Ta fotka z poličky tak má potom představovat tu samotnou Fortnu, byla to tady taková menší branka, nad ní byla ještě také nějaká věž té samotné brány. No a poslední, tak to je Měnínská brána v Brně a tak to nějak si myslím, že mohla vypadat ta poslední 4. brána, ve které bývala také později mučírna, kdy věži té brány se právě říkalo Martertun. Ovšem ta brněnská brána, ta je po barokní přestavbě, ta naše brána vypadala o něco jinak, byla totiž starší. Brány, které byly právě ta dolní a horní, tady na ČSA a na Cihlářově, tak obsahovaly také předbrání, takzvaný barbakan. Je to opevněný prostor, který oddaluje toho útočníka od té samotné brány. Jako takovou ilustraci jsem tady použil fotografie ze slovenské Kremnice, kdy tady vlastně můžete vidět tu samotnou přední bránu, ke které by se útočník dostal nejdříve. Toto je potom prostor za ní a až na ní navazuje ta samotná hlavní městská brána. Tady ta brána se dala lépe bránit a dostali se toho útočníka dále od toho nejslabšího místa, kterým je vždy u každé pevnosti jeho vstup. Bohužel ty barbakany se nám tady ve městě nedochovaly, jejich přesnou podobu taktéž bohužel neznáme. V jejich místě, poté co ty brány byly zbořeny, vznikly masné krámy, na Cihlářově se nedochovaly, tady na ČSA jsou alespoň z části dochované, je tam řeznictví a také ty starožitnosti. Když si představíme ty brány o něco podrobněji, tak tady je teda prostor té brány horní z té Cihlářovy ulice, ta nám město otevírá směrem na Svitavy, jak jsem říkal, stávala teda přibližně v těchto místech u domu číslo 8. Jak mohla vypadat, tak podobu máme přibližně z této veduty, je to tady tato věž. Můžete tedy vidět, že je to taková jednoduchá hranolopitá stavba, ukončená takzvanými vlaštovičími ocasy s cimbuřím. No a na ní pak byl také umístěn městský znak od Krištofa z Boskovic. Ten byl přitom, když se ta brána bořila roku 1824, zachráněn a nyní zdobí také vstup do radnice. No a také tam byl i erb pánů z Boskovic, i tento erb se zachránil a je umístěn v Mázhausu naší radnice. Jsou to konkrétně tyto 2 prvky. Tady nahoře je ta orlice, tedy ten městský znak, a tady je potom ten erb
pánů z Boskovic i s tou datací 1539, kdy na tu věž byly umístěny. Druhou branou potom tedy byla ta dolní brána na ulici Československé armády. Teď si možná říkáte, proč tam mám pražský staroměstský orloj. Je to z toho důvodu, že i tady v Moravské Třebové jsme mívali svůj orloj. Byla to poměrně velká pýcha města. Bohužel ten se nám tam do dnešních dnů nedochoval. On na té dolní bráně, která měla i věž, která byla pravděpodobně spolu s kostelní věží nejvyšší ve městě, tak se na ní nacházel hodinový stroj z roku 1509 od mistra Vavřince z Litomyšle. Brána byla pak ale přestavěna v roce 1544 a skutečným hodinovým strojem, teda skutečným orlojem se ten hodinový stroj stal pak na počátku 17. století, kdy tam byl umístěn i druhý ciferník a byly tam také postavy andělů a postavy znázorňující běh času. Samotná věž té brány potom byla upravena Giovannim Motalou. Tento stavitel například je také autorem, tedy stavitelem těch arkád na zámku, které vytvořil podle plánu Giovanni Maria Filippiho. Bohužel přišel guberniální dekret z roku 1783, který nakazoval tuto bránu strhnout a k tomu se tak i přes protesty měšťanů stalo o rok později. Bohužel jsme tak přišli o jednu takovou výraznou dominantu města, která by tady dneska to město dost pěkně zdobila. A ten důvod, proč to? To byl tuším nějaký důvod, že už se postupně to opevnění nějak bořilo a nevím, jestli tam nebyl problém i s nějakou statikou. Tou třetí branou byla teda Fortna, kde mnoho zpráv nemáme, víme jenom teda, kde přibližně stála, že to bylo na té Bránské ulici a také se v její věži měla nacházet hladomorná. Brána pak byla zbořena někdy ve 20. letech 19. století. No a tou poslední čtvrtou bránou, tedy tou Marterturm, tak ta teda byla u té vily. V té její věži se pak měla nacházet mučírna, ta sem byla teda přenesena nejspíše v 16. století. Původně se nacházela naopak v té věži dolní brány, tedy v těchto místech. Jako ilustraci, tak jsem tenka použil fotku z webu našeho zámku, je to tedy ta naše zámecká mučírna. Potom, co tu bránu roku 1726 zničil požár, tak ta mučírna se přesunula do té přilehlé budovy, která tam dodnes stojí. Součástí opevnění ale nebyly pouze ty samotné hradby, ale i ty jednotlivé příkopy a valy, no a u nás ve městě i rybníky. Ty teda, co vím, tak v okolí města měly být konkrétně dva. Jeden se nacházel na rybním náměstí, ten druhý potom v prostoru dnešní Knížecí louky, ten byl vysazen Ladislavem z Boskovic. Součástí našich hradeb je ale i tato stavba, kterou je tedy náš zámek. Je to takový rozdíl opět proti okolním městům, ať už vůči Jevíčku, Svita vůči Poličce, tak to naše opevnění není do elipsy, jako v těchto městech, ale je to vlastně takový, dá se říct, nedokonalý čtverec. Je to vidět na mapě císařských otisků, že ta hradba vlastně jde takto směrem nahoru, přes Pianistickou ulici, kde je do ní vložen právě areál dnešního zámku a podél kostela pokračuje zpět tam, kde jsem to ukazování začal. Na místě dnešního zámku teda stál původně hrad, ten byl nejspíše vystaven už v době založení města. Do čtyřkřídlé podoby potom byl přestavěn také za Ladislava z Boskovic. No a tento samotný zámek tak měl ještě svoji vlastní obvodovou hradbu. Ta obvodová hradba pak byla ale zbořena, a to konkrétně v době Ladislava Velena ze Širotína, čím vznikl prostor pro výstavbu těch tří arkádových křídel. To, že to ten prostor zámku na trošku to opevnění nabourával, tak můžete teda vidět na té mapě těch císařských otisků, kde je nejlépe vidět, když si to najdete například doma na počítači, tak je tam nejlépe vidět, kudy jednotlivé hradby vlastně probíhaly. Co se týče té samotné obvodové zdi zámku, která tam stojí dneska a odděluje tedy zámecké zahrady od ulice Jevícké, tak tato hradba byla upravena
po požáru roku 1840, kdy bohužel část toho boskovického zámku, teda jeho podstatná část, tak vyhořela. Původní hradba by pak měla být naopak tato, to by měla být právě ta původní Parkánová hradba. Čím se pak ti obránci bránili, tak mohly to být nějaké luky nebo kuše, později pak i různé ručnice či hradebnice, no a používaly se určitě i nějaké ruční tyčové zbraně, jako jsou sublice nebo halabardy. Co se týče těch samotných obránců, tak jelikož Moravská Třebová není hrad, ale město, tak jsme tady pravděpodobně neměli nějakou stálou vojenskou posádku, tedy obranu města zajišťovali sami měšťané. Ti pak tu svoji výzbroj měli buď u sebe doma, případně v nějaké zbrojnici, o té teda tady ve městě žádné zprávy prozatím nejsou, nebo ty zbraně také mohly být uschovány na radnici. Pojďme teď k tomu, co nám z těch hradeb zbylo. Bohužel teda v druhé polovině 18. století a v 19. století tak už dochází k tomu, že to město se postupně vymaňuje z sevření toho hradebního systému. Je to vlastně také tím, že už se vyvíjí taková palebná síla, vůči které by ty naše kamenné hradby neměly žádnou šanci jich odolat. Navíc město se nenachází v nějakém důležitém pohraničním prostoru, teda aspoň tehdy se nenacházelo, aby tady byla vystavena například bastionová pevnost, jako byla Olomouc nebo Brno či Hradec Králové. Proto ty hradby se teda začínají postupně ubourávat a snáší se i ty jednotlivé městské brány. V místech, kde se pak ty hradby zbourají, tak vznikají například různé parčíky. Tady můžete vidět parčík, který je v místech jednoho z domů na té ulici Bránské. Tady potom je vstup do toho parkánu z ulice Cihlářovy, tam se také nějakou dobu nacházela střelnice, než pak byla přenesena mimo město do dnešních míst. Případně také vznikl parčík i tady, to možná nepoznáváte, je to prostor za dnešním městským úřadem, tedy v místech, které dříve patřilo piaristům, i tam byl zbudován okrasný park, ten teda tam bohužel dneska už není dochován. Tady pak můžeme teda vidět část těch dochovaných prvků opevnění. Tady je opět ta vyšší hradební zeď, je to znovu za městským úřadem. Tady totiž docházelo k tomu, že od tého prostoru dolní brány tak na sebe navazovaly vlastně dva úseky. Ze směru od Komenského tak byla ta hradba dvojitá, tedy ta vyšší hradba a Parkánová, a naopak dále pokračovala už jen ta vyšší hradební zeď, jelikož tam právě byl ten svah dolů, kde už nebylo tolik možné čekat útok útočníka, jelikož by to bylo pro něj poměrně náročné, byl tam navíc také ten rybník. Tady je potom opět ta vyšší hradební zeď, je to za Veterinou, tady na ulici Farní. No a potom je tady ta Parkánová hradba, která už tam po několikáté, je to ten průchod z té ulice Cihlářovy. V další části, tady už potom můžete vidět, že to bylo částečně opraveno, je to znovu na té ulici Farní, za ní potom vzniká dneska ta přístavba základní školy u kostela. Dále ta hradba potom probíhá i pod kostelem směrem k faře, která je do toho systému vlastně zapojena, můžete vidět. Když půjdete okolo, tak pod tou farou je ta hradba vidět. No a pak tady vzadu za domy na ulici Zámecké, tedy vlastně tady tím směrem, vzadu za těmi domy je dochovaná další část toho hradebního systému. Co se týče toho horního ukončení hradeb, tak ten se nám tady bohužel nedochoval, takže nevíme, čím ta hradba byla ukončena, jestli tady bylo třeba například také nějaké cimbuří, nebo jestli ta hradba byla nějak hladká, či jak to bylo zakončené. No a tady je potom, jak jsem zmiňoval, teda sliboval, když jsem tu přednášku sdílel, tak poslední bašta, která byla zbourána, ta byla zbourána až v 60. letech, stála v místech, kde později byla vystavěna tržnice, která už dneska teda taky nestojí. Tady můžete vidět, že ta bašta už byla i tak lehce poškozená přestavbami, nad ní vznikla tato nástavba, tak toto potom vypadalo uvnitř té bašty, kdy z té střílny bylo vytvořeno okénko, z boku potom i nějaký vstup.
Tady je potom fotografie, kde se teda přibližně v těch místech nacházela. Bylo to zhruba v těchto místech, navazovala tady na tu Parkánovou hradbu. Je to stejné místo focené z druhé strany. Tady na plánku města potom můžete vidět, v jakém stavu se nám vlastně ta hradba dochovala. Zeleně jsem se snažil zvýraznit ty části, kde je dochovaná pouze ta Parkánová hradba, modře potom to je ta hradba vyšší. No a červeně, tak to je potom ten dochovaný úsek obou těch hradebních zdí na té ulici Komenského. Můžete tady vidět, musím se teda přiznat, že to není úplně kompletní, dělal jsem to ještě v létě, teď jsem si to mohl projít a těch hradeb je dochováno něco víc. Ta hradební zeď prakticky tady pokračuje až sem, takže ten prstenec byl poměrně uzavřený. Černou dole si pak ještě můžete všimnout, tak to je právě ta ohradní zeď zámeckých zahrad. Tam teda došlo k té přestavbě po roce 1840. Nicméně tento trůhelník, kterým je ta zahrada uzavřená, je za tím zámeckým mlýnem, tak ten pravděpodobně je původní a měl takovou funkci obrannou už dříve, dalo by se říct, že to byl takový bastion a podle mapy těch císařských otisků, tak ten druhý byl pak ještě v těchto místech. Co vás asi bude zajímat, tak je to, jestli se o to naše opevnění vůbec někdy bojovalo. Ta odpověď je teda bohužel, že ne, nebo o tom minimálně nevíme. Je to z toho důvodu, že v době husitských válek tak město patřilo pánům z Kunštátu, tedy příznivcům kališníků, kdy nebyl důvod, abychom z husity bojovali. Naopak tady došlo k poměrně zvláštní situaci, kdy v době, kdy tudy táhlo vojsko vratislavského biskupa, tak mu byla otevřena městská brána, vyhnuli jsme se tak nějakému boji a nebylo město poškozeno, nicméně měšťané se tím asi svému pánovi nezavděčili a pak také ten burgmistr, který toto nařídil, byl následně i popraven. Dále potom v pozdější době, o nějakých 20 let později, roku 1449, tak došlo ještě v blízkosti města ke střetu mezi vojsky Poděbradské jednoty a Jana Koldy II. Ze Žampachu. O nějakém zapojení města tam také není žádná zmínka, tedy nejspíše se bojovalo někde v prostoru u města. Tuto bitvu teda Poděbradská jednota prohrála, nicméně pro Jana Koldu II. Ze Žampachu to bylo spíše Pirhovo vítězství, jelikož v té době jiné oddíly oblehly Náchor, což bylo jeho sídelní město. Město se pak ale muselo ještě podrobit za 30leté války, tehdy k boji nedošlo, nicméně ve městě se na nějaký čas usadilo nejdříve císařské vojsko pod velením Albrechta z Valdštejna, později tady byly i nějakou dobu Švédové, obě tyto armády tak město poměrně dost vyrabovaly, Švédové pak rozkladli i zbytek boskovických a žirotínských sbírek, no a také si obě armády diktovaly i nějaké výpalné. Když to tak uzavřu, tak to naše opevnění můžeme si tady prohlédnout asi nejlépe, když se budeme projít po městě. Co se mi také líbí, tak do budoucna, bylo o tom ve zpravodaji, tak prostor u Billy, tak se tam má poměrně dost změnit, má se tam to parkoviště zpevnit a v prostoru právě toho parkánu má vzniknout nějaký parčík i s informačními tabulemi, které by to opevnění měly popisovat. Za opevněním se ale můžete vydat i do okolních měst. Konkrétně nejlépe, v nejlepší podobě ho uvidíte v Poličce, kde je dochovaný prakticky kompletní ten věnec té hlavní hradby s věžemi. Brány se tam teda také nedochovaly. A v tomto místě, což je vstup do města směrem ze západu, tak se dochovala i Parkánová hradba, tedy i Polička měla tu nižší Parkánovou hradbu před tou hlavní hradbou vyšší. Prvky opevnění se částečně dochovaly také v Jevíčku, tam se dochovaly zase v trošku jiné podobě. Z těch samotných hradeb se tam dochovalo poměrně málo, ale dochovala se tam věž jedné z těch městských bran, to ta dnešní městská věž, také se jí teďka měnila ta vrchní báň.
Na tu věž je také možné se jít podívat, vystoupat i nahoru na tu samotnou vyhlídku. Ještě hůře s dochovaným opevněním jsou potom svitavy, tam se prakticky dochovala pouze bašta, no ale můžete vidět, že ta bašta není v této nízké podobě, jak se dochovaly u nás, ale má právě ještě to druhé patro a tedy původně byla ještě o něco vyšší. Nicméně to je prakticky všechno, co se ve svitavách z toho samotného opevnění dochovalo. No a kdybyste se vydali ještě o něco dál, tak je to právě ta slovenská Kremnica, tedy město proslavené zejména těžbou, také se tam razily mince a víme, se tam vlastně razí eura, pokud se nepletu. Tam se dochovala velká část toho hradebního systému, je tam ta vysoká věž, tam měli věže, pokud vím, tak tady neměli tu parkánovou hradbu, pouze tu vysokou hradbu s věžemi a s tím samotným barbakanem. Co se týče stáří těch hradeb, tak Polička, Svitavy a Jevíčko tak mají hradby ze 14. století. Toto opevnění v Kremnici potom vzniklo v první třetině století 15. Já doufám, že do budoucna se nám podaří o tom městském opevnění zjistit třeba ještě více. Sám bych v budoucnu to třeba například rád psal svoji diplomovou práci na vysoké škole. Doufám, že do té doby se mi toho podaří zjistit ještě o něco víc. Tady jsem se vám pokusil zatím předat veškeré svoje nálezy, ať už z literatury nebo z toho samotného terénního průzkumu. Děkuji moc za pozornost.